Knihovna v Polné si na nedostatek čtenářů nemůže stěžovat. Po období covidu se vrátili dospělí i ti, kteří si ke knihám vztah teprve hledají. Za ten loňský rok bychom řekli, že jsme velice spokojení. Dokonce i děti nám narostly asi o 60 více než ten předloňský rok. A jako přihlašují se, máme besedy, takže i tou, tou besedou ty děti se sem dostanou jako i čtenáři s maminkama, taky čtenáři, takže jako my jsme velice spokojení. Hlavně děti se mlákají zajímavé pořady. Teď jsme tady měli přednášku pro sedmé třídy Petra Kopla, je hlaský autor. Bylo to zábavné, děti to bavilo, bylo to vtipné. Jinak přednášky o zdraví, budeme tady mít přednášku Ajurvédy, Ivy Georgiové, Schotěboře. Aktivity knihovny by se v tomto roce mohly odehrávat i na přilehlé zrekonstruované zahradě. Myslíme si, že bychom třeba mohli i během léta tam pustit čtenáře. No a samozřejmě ty akce. Chtěli bychom různé autorské čtení, i možná besedy pro ty materské školy. A určitě se najde i jiná organizace, která by třeba tento prostor využila a my jim to samozřejmě zpřístupníme. V prostoru za Husovým domem už roste pódium. Přibít by měl také altán a nová zeleň.